Dobré odpoledne, vážení přátelé. Dnes opět výjimečně je pořad Nad dopisy posluchačů s interakcí od 17 hodin. Je to z důvodu, že od 19 hodin tady přivítáme předsedu Dělnické strany sociální spravedlnosti Tomáše Vandase, který nás požádal, protože se musí vyjádřit k určitým pomlouvačným článkům po tém setkání vlastenců na zámku Příčovy, a jindy než v pondělí neměl čas, takže jsem musel, když jsem chtěl zachovat oba tyto pořady, přesunout pořad Na dopisy posluchačů opět na 17. hodinu, ale příští týden to už bude opět v hlavním vysílacím čase, tedy od 19 hodin. Samozřejmě telefon s číslem do redakce, teda do studia Beta Svobodného rádia s číslem 731 720 756 je zapnutý a bude samozřejmě, nebo je vám k dispozici. Dneska bych chtěl ze začátku se vyjádřit ke kauze sochy maršála Ivana Koněva. Víte, já mám rád historii, a když jsem četl dobové materiály z dob let 1934, 32 až 34, když se dostával k moci NSDAP a Adolf Hitler, tak se něco podobného dělalo v tisku i tam. Samozřejmě v té době, to byla doba trvání před nástupem nacismu Výmarské republiky, tak tisk v té době byl taky pod mocí vlády, tedy Výmarské republiky, a nacisté si udělali vlastní časopisy a noviny, tak už tam se začala ohýbat historie ve prospěch nově se deroucí moci k vládě, a měnily se tam podmínky Versajské smlouvy, zpochybňovaly se výsledky první světové války, byly tam články o tom, že vlastně Německo nebylo poraženo, že německá armáda v plné síle podepsala kapitulaci a stáhla se neporažena na své území, a to jenom zvyšovalo odvetné opatření vůči vítězným mocnostem první světové války. Zkrátka, už tehdy se ta historie ohýbala podle potřeb té strany. No a toho vrcholu to dosáhlo po roce 33, když se Adolf Hitler dostal k moci. Něco podobného se děje taky tady. Mě doslova nazvedlo ze židle prohlášení primátora pražského Satana Hřiba, který prohlásil, že žádná sovětská armáda a maršál Koněv Prahu neosvobodil, protože přijeli do osvobozené Prahy, kterou osvobodili za prvé pražští povstalci a za druhé vlasovci. Pravda je jiná. Pravda je, a to já nikdy nepopíral a nepopírám, že nebýt vojsk generála Vlasova, který tady byl jeho pobočník, tak nebýt vlasovců, kteří si chtěli vybojovat pardon nebo milost u sovětské vlády, protože to byli dezertéři, a už od dob středověku se dezertéři trestali vždycky smrtí. Nic jiného tam pro dezertéry neexistuje. Tak oni se chtěli vyvinit z té své dezerce a tak pomáhali pražskému vedení povstání. Díky tomu nebyla Praha rozbombardovaná a rozstřílená těžkou vojenskou technikou, kterou vlasovci měli, a v podstatě ten první nápor zarazili, zachytili, rozbili nějaké tu těžkou techniku, no a potom odtáhli. Pravda je i taková, že jestliže jim vedení pražského povstání odmítlo zaručit přímluvu u vítězných spojenců, tak oni odtáhli a urychleně táhli naproti Američanům, a přitom ale neváhali vyvraždit nějakou vesnici, která jim přišla do cesty.
nevyvraždili celou, jako třeba lidice, ale hodně jich tam postřelili těch lidí, protože scháněli potravu a všechno možné. A ty lidi toho taky moc neměli, tak stříleli. Není pravda, že se neválčilo v Praze. Válčilo se v Praze a pan primátor Hřib Satan by si měl ozřejmit historické vzdělání, anebo by se měl zeptat pamětníků, kteří jako děti to zažili, i když jich je dneska už velice málo, ale já si pamatuju na svého otce, který se aktivně zúčastnil odboje, ne, že by, a bojoval na těch barikádách taky jako mladík, nicméně neměl žádnou zbraň, protože tolik zbraní nebylo, ale stavil ty barikády a potom na té barikádě v noci hlídkoval a byli připraveni, kdyby někdo ze zbraní padl nebo byl zraněn, tak tu zbraň převzít a bojovat taky. Tak i on, který neměl rád komunisty, nakonec to v 50. letech odnesl, protože byl odsouzený do Jáchymova, tak i ten uznával, že když přijeli první tanky do Prahy, ruské tanky, i když to pravda nebyl první tank, je 23, jak byla na Smíchově, protože ten první tank dostal od Němců protitankovou střelu a ta posádka zahynula, ten první, co tam vjel, tak tam dali ten tank, který tam jel později a byl neporušen, tedy 23, tam měl číslo. A tak říkal, jak byl šťasten, že poznal, nebo že přijeli ty Rusové, jak on říkal, ta sovětská rudá armáda, protože byl konec války. A byl účasten toho, kdy se v Revoluční ulici objevili němečtí snajpři a ruská jednotka, nějaká rota, tak jak je dobývala dům po domu, protože jich tam bylo víc, a říkal, že na vlastní oči viděl, že ty čeští obyvatelé Prahy byli schováváni za rohama, takže viděl, jak přitom několik těch rudoarmějců bylo zraněno a několik dokonce zabito. Od dalších pamětníků, když jsem o tom scháněl informace, ještě když žili, tak jsem se dozvěděl, že pan Pavel Bartoň, se kterým jsem tehdy psal o tom článek, tak byl přímým svědkem toho, jak tam šla 17-letá regulovčice sovětské armády a usměrňovala ty přijíždějící ruské kolony, protože to nebyly jenom tanky, to byly nákladňáky, osobní vozy, a usměrňovala je tak podle rozkazů do různých ulic Prahy. A byl tam nějaký 15-letý Hitlerjugend, fanatický vrah, snajper, který tuto 17-letou holku plnou života, a pan Bartoň říká, že to byla krásná holka, tak ji zastřelil. A samozřejmě potom se tam vrhli rudoarmějci, dobili toho zabarikádovaného snajpera, vyvlekli ho ven a bylo mu 15 let. A ten dav, který se tam seběhl těch Pražanů, když ho tam dobili, tak ty by ho bývali linčovali. A ti ruští vojáci ho bránili před tím vraždychtivým davem Pražanů, já se jim nedivím, a odvedli ho někam do zajetí. Co s ním bylo potom, se nikdo nedověděl, nevím. Nicméně ti lidi, a byly tam i případy dokonce upálení těch německých kolaborantů přímo na ulici, to se taky popisovalo. Ale nebyla pravda, historická pravda nebyla, že Rudá armáda přijela do osvobozené Prahy. Já mám vždycky vztek, když slyším, jak se lže. Proto říkám tady u nás na Svobodném rádiu pravdu. Kolikrát ta pravda může být zkreslena podle historie, protože neznáme všechna fakta, to bychom nedělali nic jiného. Ale toto jsem slyšel od účastníků pražského povstání a nebyli to jenom ti dva, můj otec a pan Bartoň, byli tam i další, protože já jsem tehdy psal článek o pražském povstání a mluvil jsem, myslím, že se 7 nebo s 8 různými lidmi, kteří z toho zúčastnili, včetně paní, jejíž jméno si bohužel nepamatuju, a ve svém archivu těch článků, kdysi starých,
jsem to nenašel, ten článek, která byla zdravotní sestra a pomáhala těm zraněným revolucionářům pražským, a ta říkala, že byly místa v Praze, kde ti řádící SS-mani, ty jednotky SS, které se nevzdali, které nechtěli kapitulovat a které se chtěli prostřílet k Američanům, takže ty střílili všechno a všechny na potkání. A jak říkala ta paní, jak byli všichni šťastní, když na tom Pankráci, když se dozvěděli, že do Prahy přijeli ruské tanky, a okamžitě od nějakého úřadu volali na to vedení pražského povstání, říkala ta paní, znova říkám, to jméno si nepamatuju za ty leta, aby tam poslali nějakou vojenskou jednotku, že tam řádí ta jednotka SS. A tam se strhla na té Pankráci, kde bylo postříleno nejvíce obyvatel z Prahy, kde je tam nahnali, ze sklepů je vytáhli ty SSáci, z půd a z různých schovávaček, ze dvorků, nahnali je a vraždili je tam jak šílení, tak tam se strhla pravidelná pouliční bitva. Takže toto by měl si zjistit pan primátor Prahy, Hřib Satan, když bude něco chtít mluvit o historii Prahy. Jsou to lži, stejně lži, jako se dělali za Wehrmachtu a za nacismu. Teď k tomu pomníku toho Koněva. Je zajímavé, já jsem někde četl, že právě v těchto místech, na té Praze 6, kde mimo jiné je starostou Ondřej Kolář z TOP 09, který má americké občanství, stejně jako jeho otec, rusofob, který nesnáší Rusko, nejradši by na Rusko hodili atomovou bombu, tak ten prohlásil ústy svého mluvčího, že dokud si ruská ambasáda sochu maršála Ivana Koněva neodveze někam na své území, teda na ambasádu, takže tam bude neustále ta barva. A že tam nejsou kamery, které by mohly, já nevím, já to neznám, jestli tam ty kamery jsou nebo nejsou, ale že tam nejsou kamery, aby mohli zjistit, kdo tam napsal ten nápis a kdo to podsmáral tou barvou, polil tou barvou. Jestli si pamatujete na pana řidiče autobusu Smetanu, který namaloval na plakát ODS Langerovi a těm svým kandidátům tehdy tykadýlka. Je to sranda. Ty tykadýlka nejsou nic takového ponižujícího. Zkrátka jsou to tykadýlka jako mimozemštění. A dostal za to trest, já nevím, asi 200 hodin veřejné práce, což on odmítl. A soudkyně, a jako na potvoru to byla zrovna manželka Ivana Langera, tak ho dá poslala do vězení. Ona ho tam neposlala za to, že namaloval na hlavu, na fotku jejího manžela ty kadýlky. Ona ho tam poslala na základě zákona o ničení cizí věci. Protože podle této soudkyně Langerové ty plakáty na autobusech, který pan Smetana řídil, nebyly vlastnictvím autobusáků nebo té společnosti autobusové, nýbrž to bylo majetkem ODS. A za ničení cizího majetku dostal, já nevím, těch 200 hodin a potom si to odseděl. Tady, když se v 90. letech natřel tank na růžovo, tak se k tomu přihlásil úžasný umělec, pan Černý, který například na Vltavě udělal na loďce velkou sochu styčeného penisu. Jo, tak to je pan Černý. Ten se k tomu přihlásil, že to namaloval na růžovo. Ten tank byl majetkem hlavního města Prahy a že by se konal soud, to jsem nevěděl. A další věc. Když tenkrát skupina z toho ven vylezla na střechu, na hrad a sundala prezidentskou zástavu a rozstříhali ji na kousky a rozeslali to svým příznivcům a místo toho vyvěsili ohromné červené trenýrky,
tak nebýt právníka z LA, pana Joe Doležala, protože oni původní soud s těmito z toho ven, dopadl tak, že oni byli jakoby nevinní. A on si za to vzal, podal jako právník, to znal, tak podal nějaký odpor, já nevím, přičinil se o to, že skutečně byli souzeni a byli odsouzeni k podmínce, což je taky výsměch. Protože si musíme uvědomit, že náš právní řád říká, že zničení cizí věci v hodnotě vyšší než 5000 je trestný čin. Mluvčí, hradní mluvčí, pan Ovčáček, vyčíslil škodu, protože to nebyla ta originál zástava, ta je uložená v sejfu, jako nesmírně zásná relikvie vzniku republiky, ale i tak tato standarda prezidenta republiky byla ohodnocena na cenu 80 tisíc korun. To je výrobní cena, prosím, té standardy. A ani to českému soudu, tato škoda 80 tisíc, vůbec nevadila, takže se vůbec nejednalo o trestný čin, ale pouze o jakýsi větší přestupek, takže podmínka a žádná uhrazení ceny nic. Podobně to je i s tím pomníkem Ivana Koněva. Já nevím, jestli jsou tam kamery. Někde jsem četl, že tam jsou. Někdy zase tvrdí pan starosta Kolář, tvrdí, že tam kamery nejsou. Takže vůbec nevědí, kdo to pomaloval, kdo tam dal ten nápis. Ale když to tam v noci začal někdo čistit a přes den tam přišel Žarko Raptor, majitel televize TV Raptor, tak někdo ho udal policii, někdo zavolal policii, policie tam přijela jak s keserem a pana Raptora i další, nějakou paní ještě, tak lustrovala a zjišťovala, zda nespáchali nějaký trestný čin. A nakonec zjistili, že odstraňování trestného činu ničení cizího majetku není trestným činem, tak případ odložila. Ale i tak, na to, aby policie honila a chytila ty, kdo to tam ten pomník ničí, to se neděje. Ale ty, kdo ho chtějí očistit, protože to je ostuda, tak ty lustruje a zaplať Bůh to odložili. A teď si představte, že jsem četl, že někdo tvrdil, že si to udělala opozice sama. Ten pomník počmárala sama opozice, aby měla kauzu. Je to tak nehorázný nesmysl, jako když tvrdil Josef Goebbels v rozhlase, že Dimitrov, bulharský právník, zapálil říšský sněm, který se hájil takým způsobem, že ho museli pustit i nacisti. Byl to komunista teda mezi náma a museli ho pustit. Tak to hodili, to zapálení říšského sněmu, na toho postiženého, duševně postiženého Holanďana a ten to zaplatil životem. A teprve po válce během norimberského procesu se zjistilo, že říšský sněm byl zapálen na rozkaz Hermana Göringa a že to udělali vybrané speciální jednotky SA. A navíc potom z toho obvinili při tom puči Noc dlouhých nožů vedoucího SA Réma, protože začínal přerůstat Hitlerovi přes hlavu jeho popularita, no a tak ho museli oddělat. A ti to právě zapálili. Takže toto taky neplatí. To jsou takové strašné výmysly. A další poslední věc, kterou bych k tomu chtěl říct, co mě zaujala. Nedávno jste mi někdo z vás, já už si nepamatuju kdo, poslali článek převzatý z Aeronetu, který totálně dehonestoval osobu Žarko Raptora Jovanoviče, majitele TV Raptor. Z jeho i jeho rodiny. Tam se psalo, jaký má dluhy, že jsou tam nějaký podvody a exekuce a já nevím, co ještě. Tehdy, když mi jste mi to poslali, tak já jsem říkal, no já se k tomu ani nebudu vyjadřovat a taky jsem se nevyjadřoval. Bylo to něco tak hnusného, že jsem si říkal, jak je to vůbec možné, že nějaký takový hnus někdo může napsat veřejně.
A podívejte se teď. Najednou to je vlastenec. Najednou je zapomenuto, co psal před nějakým časem. A víte proč? Protože si to nepamatuje. Protože ty články jsou jenom podepsány VK, ale jestli to píše on, nevím. Protože podle své vlastní zkušenosti, jestliže něco napíšu před 5 lety, tak si to pamatuju. A nebudu psát něco úplně opačného. A jestli se ta skutečnost změní, no tak to uvedu. Tady vůbec nic. Nejdřív to byl podvodník a já nevím, co ještě. A plný exekucí a všeho. A nejednou to je vlastenec. Tady jasně vidíme, jak se manipuluje čtenářstvo Aeronetu a posluchači, jak jsou manipulováni. Říká se a píše se jenom to, co se zrovna v tu chvíli určitým lidem, v Americe se tomu říká deep state, tak co se hodí do krámu. Jo, je to úplně viditelné a lidi, kteří mají paměť, tak mi musí dát za pravdu. Takže to byl jenom fakt, o kterém jsem se chtěl chvilku bavit. A dalším, dostal jsem mail, další taková záležitost, dostal jsem mail od jednoho našeho pravidelného posluchače a přispívatele, elektroinženýra, který mi popisoval, že ty elektromobily nejsou špatná věc. Že to v podstatě je docela laciný provoz a teď to nějaký technický tý. Já jsem tam mu odepisoval ve vší úctě a slušnosti, protože si vážím, když má jiný názor, že tady se prosím vás vůbec nejedná o ochranu životního prostředí, aby se zrušily spalovací motory, ať už jsou to spalovací motory na benzín, na naftu, na plyn, vůbec spalovací motory. Podle mého názoru je to jenom stejně, a tomu se ještě dostanu, stejně jako ten humbuk s klimatologickou Grétou, je to jenom z jednoho prostého důvodu. Ještě více zotročit evropské obyvatelstvo. Protože jestliže bychom chtěli chránit životní klima na světě, tak by k tomu museli přistoupit všechny kontinenty, všechny státy, celý svět. Jinak to nemá naprostý smysl. Aby tady Evropě zakazovali jezdit autama, aby tady Evropě zakazovali pěstovat dobytek, protože vyrábí metan svými výfukovými plyny a protože tady jezdí auta, která produkují CO2, tedy kysličník uhličitý, a chtějí mít Evropu podle paní Lejnové bez kysličníku uhličitého. Tak já se ptám, oni chtějí mít Evropu bez zeleně? Jakákoliv zeleň, od trávy, přes jakékoliv zemědělské plodiny, zkrátka přes všechno zelené, co tady roste, tak potřebuje k tomu, aby rostly právě CO2. Samozřejmě svatá Greta vidí, jak do ovzduší utíkají molekuly CO2. Víte, kdyby to nebyla dívčina, která tam byla jenom vybraná, zmanipulovaná, protože tady máme totiž trend, že se prosazují, a je to třeba vidět na inkluzi ve školství, že se prosazují stejná práva pro duševně zaostalé děti jako pro ty duševně zdravé děti, a tak se z duševně zaostalé holky, protože jestli má Aspergerův syndrom a ADHD, tak když se podíváte do těch naučných knih a slovníků, tak zjistíte, že ona neumí přijímat informace, neumí vyhodnotit informace a v podstatě přejímá jenom to, co se jí nabolíkuje. No a tak ona tvrdí, že vidí molekuly CO2 unikat do vzduchu. Ale pokud by tohleto nebylo v celém světě, tak je to úplně nesmysl. Už se tady u nás nikdy nepsalo, že spousta dětí stejného věku, tedy 15-16 let, i mladší, i starší, napsali v jejím domovském Švédsku velikou petici. Každý den přibývá další a další podpisy proti Grétě. Ne proti Grétě jako osobě,
ale proti tomu, že z ní dělají celebritu, proti tomu, proti té hysterii Greta. Tam se uvádělo dokonce, a dostal jsem mail přímo ze Švédska od naší posluchačky, že ona, když jela někam vlakem, takže konzumovala spoustu pochutin, všelijakých v plastech a vyhazovala to z okna. Tato dívčina, duševně zaostalá dívčina, autista, ta vůbec nemá o životním prostředí ani ánung. Ta jenom dělá to, co jí bylo nabolíkováno, a je to jenom snaha o zničení klasického systému, státního systému nebo státních systémů v Evropě. Je to opět snaha o zničení Evropy. A je to v podstatě je to takové pokrytectví. Já když jsem viděl na videu, jak poslanci Evropského parlamentu ve stoje tleskali duševně nemocné 16-leté holce, mimochodem kandidátce na Nobelovu cenu míru, která už je tak zprofanovaná, že si z toho lidi dělají srandu, tak jsem si říkal, kam jsme to až dospěli. A pak jsem si říkal, ale nihil novum sub sole. To tady bylo. Já si pamatuju záběry, tehdy to byly filmové záběry, které točilo Goebbelsovo ministerstvo propagandy. Jak tam Hitler úplně v extázi řval Drangnachosten, věděl, že to bude stát miliony životů, a bylo mu to jedno. A v tom německém sněmu, nebo kde to bylo, tak ty lidi byli tak zblblí, že fanaticky řvali Sieg Heil, ruce vytračené nahoru, že mu jim málem z ramen vyklouzli, aby posléze po pár letech, po dvou třech letech, konkrétně po Stalingradu 42., aby vystřízlivěli. A tito účastníci toho hitlerovského sněmu mě strašlivě připomínali současné poslance Evropského parlamentu, jak neskutečně řvou o té Grétě, jak je skvělá. A teď se vrátím k těm baterkám. Náš posluchač, Kondia, zdravím Kondiu, mi napsal mailu případ, jak funguje litiová baterie. Existovaly nějaké panenky dětské, které snad plakaly a já nevím, co šúrali, nebo já nevím, co ještě. Byla tam litiová baterka a nějak tam došlo k poškození. Ta voda se dostala do té litiové baterie a výsledkem byl vyhořelý byt. Já teďka nevím, jestli byt nebo dům, to tady nemám přitom, ale zkrátka vzniknul velký požár. Dnes jsem nedávno četl, že za poslední měsíc byly tři nehody elektromobilů Tesla, nabourali se a všechny tři spály. Všechny tři dneska Soňa mi řekla zprávu, já jsem dneska neměl čas, tak jsem byl pryč, že nějaká Tesla, ta samořízená Tesla, najednou z něčeho nic začala zrychlovat, nabourala někam do něčeho a okamžitě chytla a vybouchla. A to je to nebezpečí těch elektromobilů a těch bateriek, protože tam je ohromné a enormní nebezpečí toho výbuchu. A teď, pokud bychom chtěli opravdu chránit životní prostředí ve světě, tak to neničí auta. Podle studie a podle zkoušek koncernu Volkswagen, o kterém se nemůže říct, že by bylo nějaký rusofilní, tak tam modely za posledních 5 let dieselových motorů vykazují mnohem menší emise škodlivých plynů, než je tomu u benzínu. Ale protože dieselové motory nechytají při bouračce, tak se musí zrušit první. Pak přijdou na řadu benzínové motory. Ale proč se neruší nákladní letecká doprava? Proč se neruší kamionová doprava? Já jsem dneska jel za kamionem, který se do kopečka rozjížděl a musel jsem zavřít okýnko, protože já nerad používám klimatizaci, tak radši větrám. A ten tak čmou, a nebyl to žádný starý, nějaká Avia, vůbec ne. Byl to moderní, současný moderní kamion, ale byl naložený, řekl bych, že přeložený, a dusel do kopce a čmou děl jako blázen. A to nezakážou, protože na tom je postaven evropský biznis. Stejně tak jako nákladní letadla. Ty tvoří větší prostor než ty cestující nebo ty osobní letadla.
ty se taky nezakazují. Nikdo z těch globalistů, z těch klimatologů a obhajitelů čisté země a klimatu, tak o tom nehovoří. A což teprve námořní doprava. Ty námořní, ty motory v těch námořních velkých lodích zblafnou všechno, ty zblafnou asfalt. A tak se tam dává ty odpady z ropy, které by byly na nic a ono to sežere. Nic, strašlivě to kouří. A já jsem četl, poslal mi to, nejdřív mi to poslal pan Pavel Valentas, myslím, že to byl Pavel Valentas z Českých Budějovic, článek o těch, a pak mi to poslal ještě jeden náš posluchač, článek, jo, viděl video o tom, o co, jaký neštěstí jsou ty námořní lodě. Jedna námořní loď za jednu plavbu přes, já nevím, z Asie do Ameriky třeba, tak vyprodukuje víc škodlivých plynů než 100 000 aut za rok. Jedna ta loď, ohromná. Takových lodí v současné době, se tam uvádělo, plave po mořích 6 000 a neustále nové a nové se vyrábějí ty super lodě. Nikomu to nevadí. Ale tady v Evropě se budou zakazovat auta se spalovacím motorem. A to byla má odpověď tomu našemu posluchači, že vůbec nejsem proti pokroku, ale zásadně jsem proti zotročování evropského obyvatelstva. Já jsem četl článek. U nás, tady v Česku, si s elektromobilem jeli do Brna. Takže to nabili a ukazoval jim to dojezd asi 355 až 400 kilometrů. Jenomže na té dálnici, když se jede do Brna, no tak samozřejmě bylo to v létě, bylo vedro, takže měli klimatizaci zapnutou, museli svítit podle našich předpisů a dostali se do kolony. A popojížděli pomaličku. Dojeli k 9 křížů a byli bez šťávy. Zpátky totéž. Takže psali v tom článku, jet třeba na dovolenou s elektromobilem do Španělska a jsou lidi, kteří tam jezdí autem, nebo do Chorvatska, tady na Pelješ asi 1300 km, tak to by byl s tím elektromobilem doslova horor. A o to tady vážení jde. A o tom jsem hovořil. Já vůbec nejsem proti pokroku. Já tvrdím jednu věc. Elektromobily jsou skvělé auta pro ty lidi, kteří jezdí pouze po velkých městech. Jestliže jsou lidi, kteří jezdí nakoupit po městech a jezdí do práce někde po Praze a najedou za den 200 km, no tak jim to nabití vydrží. Ale jakmile by se jelo do práce, a což je dneska průměrné kilometrově vzdálenost dojíždění do práce je asi 35 km, hodně lidí jezdí i víc, tak na to ty elektromobily nejsou. A je to jenom proto, a já jsem o tom přesvědčen, aby se stejně jako se zakazuje shromažďování lidí tím, že se ve hospodách zakázalo kouřit, tak se tam přestali scházet lidi, aby debatovali. Já to vidím tady na vesnici. Tady byly dvě hospody, uživily se, jak se přestalo smět kouřit v hospodách, tak jedna zavřela a ta druhá zavře, co nevidět, protože tam ty chlapi teď v létě na zahrádku jdou, ale v zimě tam není noha, protože ty chlapi, když si tam šli zahrát mariáš tak si, a nemohli si u toho zapálit, tak tam nejdou. Tak se scházejí někde doma. A o tom to šlo. Když si vemte zase do historie, kde vznikalo české národní obrození? V hospodách. Kde vznikaly všelijaké revoluce? V hospodách. Tam, kde se lidi mohli sejít. Tam, kde si mohli dát něco k pití, k jídlu a tam, kde si mohli zapálit. Sice těch nekuřáků je stále víc a víc, ale i tak mezi těmi, kteří by dělali rebelii, těch kuřáků je pořád dost a tímhle se to z tomu zamezuje. Elektromobily je něco podle mého názoru podobného. A podívejme se zase na piráty. Co tady už říkají piráti? Že je přece nemožné v rámci šetření životního prostředí, aby si nějaký obyčejný člověk zaplatil letenku a letěl si k moři na dovolenou, anebo třeba jenom na víkend někam, že ty letenky se musí zdražit, aby lidi tolik nelítali. A pak se tam sejde největší prosazovatele klimatologického
klimatologické tragédie a přilítávají tam soukromými tryskáči. Káží vodu, pijí víno. Celý tenhle ten klimatologický podvod není nic jiného než podvod. Je to jenom kvůli penězům, protože se kšeftuje s těmi emisními povolenkami a hlavně chtějí v Evropě tak omezit svobody lidí, že zakážou úplně všecko. Vemte si, když půjdete, no třeba v Německu se nesmí chodit do lesa na houby. Musíte mít speciální povolení a zaplatit poplatek. Nesmíte mít nůž. Takovéto zákony, které se tady v Evropě, a my taky je přijímáme, dělají, tak takový nebyli ani za těch nacistů, protože za těch nacistů, za ty okupace, ty lidi na houby chodili. Samozřejmě, když tam byli nějaký vojenský objekt, no tak ne, ale to je normální. Takže to jsem chtěl říct jenom k tomu, co se teď v poslední době děje a co mi přicházely maily a co mě trápí. Mě trápí vždycky, když se ta historie popírá, otáčí. A to, co dělají Piráti, musíme si uvědomit, prosím vás, uvědomte si všichni a říkejte to všem voličům Pirátů, většinou jsou to mladí lidé. Piráti vznikli světově v roce 2010 na popud George Sereše a za jeho peníze. Hlavním šéfem pirátské internacionály nebo strany evropské je muslim Sauli. Hlavním šéfem světové pirátské strany je taky muslim v New Yorku. Odtud vítrvané. A teď se podívejte, co dělají Piráti všude, kde se dostali na radnice. Negují všechno. Jenom chaos prosazují. Ale hlavně si kupují mladé lidi tím, že se snaží legalizovat drogy. A to je to neštěstí největší. Tak, vážení přátelé, teď si vemu vaše SMSky a pokud budete volat, tak bychom vzali i ty telefony. Tak mi přišla dobré pozdní odpoledne. Asi 3 týdny zpět jsem se v pořadu na dopisy posluchači ptal na to, zda by nemohl pan Martin Dukát udělat nějaký pořad o bezpečnosti PC, programy antivirového typu čištění počítače a internetové prohlížeče. Můj dotaz směřoval konkrétně na firmu ESET a jeho zabezpečovací programy, o kterých se v jednom z pořadů zmiňoval, ale dále už neřekl, proč jsou špatné. Chtěl bych se tedy zeptat, zda se ptal pana Martina Dukáta na pořad takového typu, jelikož jsem zatím za ty 3 týdny na žádný takový pořad v archivu nenarazil. Děkuji, pozdravím, Michal z Moravy. Pane Michale, já si nepamatuju, jestli jsem to před 3 týdny Martinovi říkal nebo neříkal, možná jsem na to zapomněl, ale na stránkách Svobodného rádia je mail a telefonní číslo jak do studia Beta, což je moje studio, tak i do studia Kladno, které obhospodařuje právě Martin Dukát. Tento dotaz směřujte prosím na pana Dukáta. Já si nepamatuju, jestli jsem mu to říkal nebo neříkal, abych se vám přiznal. Je docela mi, že jsem na to zapomněl. Ale je to zbytečné to psát mně, když tam je uvedený jak mail, tak i telefonní číslo do studia Kladna. Já takový pořad dělat nebudu, protože já o tom toho nevím o počítačích moc. Vím akorát jednu věc, co jsem se dočetl, že ten antivirový program ESET zároveň je šmírovací program, kde ten, kdo si to instaluje, proto to dávají zadarmo pro domácí použití, tak zároveň jim to šmíruje veškerou korespondenci mailovou a není vyloučený, že se tam ten program dostane i třeba do účtu a takovýhle věci. A v tom článku, co jsem čet, tak tam psali, že je dneska skoro nejlepší bezpečnostní ten systém antivirus Kašperský. My ho teda máme v našich počítačích toho Kašperského, ale jak říkám, chce to napsat přímo na adresu Martina Dukáta. Tak. Zdravím vás, pane Kapale. S tím šmejdem, hřibem, satanem se nezahazujte.
Ten blb by na zakázku tvrdil, že Prahu zachránili Němci, kdyby dostal rozkaz. A propos, na Facebooku Tomia pod článek od pomníku někdo napsal info o rodině toho šmejda Koláře, snad strýc byl nácek a udavač, to samé od toho grála Farskýho, že je ti komunisté nepověsili. Dají se dohledat jména celých těchto vlastizrádných agentů. Jak může být v politice občan USA Dinsville Kolář a dále Petr z Prahy? A tady ještě další, Petr z Prahy mi napsal SMS-ku, tak já se si vyjádřím k téhleté. Já se s tím Satanem Hřibem nějak moc nezahazuju, já jsem jenom chtěl, aby tady zazněl můj názor na to, co si o tom myslím. Od toho tento pořad je, protože já v těch pořadech s našimi hosty nemůžu moc říkat svůj názory, protože to není pořad můj, ale z těch hostů spíš, tak se ptám na názory na různé problémy těch hostů. Takže proto jsem o tom hovořil a hovořil jsem o tom i proto, že teď, jak se záměrně manipuluje veřejným míněním na tom Aeronetu, když nejdřív tam psali o tom, jaký je to vyvrhel pan Žarko Raptor, a najednou je to vlastenec, že se tam píše, jak se to opravdu hodí. Jak se jim to hodí, tak tam píšou. Ne, že bych nesouhlasil s tím, že Žarko Raptor je vlastenec, to já ho znám, věřím, že je, nebo vím, že je vlastenec, proto dělá to, co dělá. A proto jsem o tom taky hovořil. A co se týče těch agentů, tak těch tady máme, nebo těch agentů, těch lidí, kteří mají to cizí občanství, tak těch tady bylo v politice už víc. Já si jenom, jestli si pamatujete na Michaela Žantovského, taky měl americké občanství. Jiří Dinsbír mladší, taky americké občanství. A co kníže, Klidu blíže, to byl paradox tehdy. Já když jsem to poprvé slyšel, tak jsem si říkal, ježišmarja, to snad nemohl vymyslet normální myslící člověk. Tak ten má 5 občanství a sám se k tomu přiznal. A tito lidé nemají vůbec žádné cítění k vlasti. A tak to je jenom k tomu, já se divím, že ti lidé je volí. A nechápu, opravdu nechápu, čím oslovili ti piráti. Čím oslovili tolik voličů. Ti mladí, to bych celky chápal, ty jsou vždycky nejvíc oblbnutelní, nemají vlastní zkušenosti. Jak to zpívá se v nějaký písničce, že ty mladí, zpívali to bratři nedvědomé, že se bouřejí a neposlouchají. Je to tak, ale oni mezi jejich voliči jsou i starší lidé, kteří by měli mít rozum. A když se podíváte na tom, co dělají tady v té Praze, a nejenom v Praze, dělají to i v těch městech, kde se dostali k moci, tak je to děsběs, dělají všechno podle notiček, aby zaváděli chaos. Tak další mi Petr z Prahy píše, že pane kapale, Greta na té lodi údajně ani není. Kapitán ji nechtěl ukázat, že prý spí, asi ji do USA přivezou letadlem. Špatná komedie, Petr z Prahy. Já nevím, ale já jsem ji viděl její fotografii na palubě nějaký jachty, takový placatý, nízký, tak já jsem tu fotografii viděl, pokud to nebyla fotomontáž, tak nevím. Pokud já jsem ji tam viděl, na tu fotku, tak uvidíme. Možná, že tam opravdu není, ale je to, víte, ona to vůbec není žádná ekologická aktivistka, to je hloupoučká holka, která, víte, já jsem si přečetl o těch autistických dětech, o tom Aspergerově syndromu ADHD a oni ty lidi v podstatě jsou, oni mají třeba geniální paměť na řeči anebo na čísla, ale pokud zabrousíte na něco, co je mimo okruh jejich zájmu, tak tam vznikají doslova hysterické záchvaty, že se třeba stačí, aby dostal to takový autista jídlo jinak, než je zvyklý a je vohej na střeše. Aby dostal autista informaci, kterou neumí pochopit, protože dostává jiné a je vohej na střeše. A tohleto dítě oni navrhují na Nobelovu cenu míru. No je to kašpařina. Ten svět opravdu se dostává do takových rozměrů, jaké byly před první světovou válkou. Tehdy to byla francouzsky takzvaná Belle Époque.
krásná epocha. Před druhou válkou to bylo totéž. Já jsem přesvědčen a moc tomu věřím, že jaderná válka nebude, že na Ruskou federaci ti Američani blázniví nezaútočí, protože jim musí být jasný, a řekl to i Putin, i Lavrov, i nakonec i ministr obrany Šojgu, že pokud by byla Ruská federace napadená, takže má nezadatelné právo použít veškeré zbraně, které má k dispozici na vlastní obranu a na zničení protivníka, no a to jsou jaderné zbraně. Takže tomu nevěřím, ale věřím jiné věci. Ti globalisté budou chtít udělat chaos, budou chtít, aby se lidi pomlátili na vlastním území sami. A proto nám sem spou ty migranty, kteří jsou v podstatě úplně jiní, kteří tady nikdy se nebudou integrovat. A hlavně obávám se jedné věci. Obávám se blackoutu. Je to velice jednoduché, aby se silným magnetickým výbojem, který oni udělají tím systémem HARP, tak aby se nevyhodila elektrika na delší dobu, třeba na celé Evropě. Já vám můžu říct jednu věc, my tady máme vedení po drátech ještě staromodně, není to v zemi, a kdykoliv se zvedne bouřka a nějaký vítr, tak nám tady vypnou elektriku. A už se to dokonce stalo i při vysílání, že nám tady vybouchly ty sítě. A můžu vám říct, že být dva dny bez elektriky na současné době, tak je téměř k nepřežití. Naštěstí došel plyn a tekla voda. Ale i ta voda, i ten plyn potřebuje elektriku a oni mají sice zásoby nějaké motory na určitou dobu, ale kdyby ta elektrika v celé Evropě vypadla, dejme tomu, na měsíc, tak se půlka Evropy navzájem povraždí. A z toho já mám strach. Z toho já mám strach. Tak. Další SMS-ka. Vážený pane Vladimíre, poslouchám vás a k tomu bych dodal jeden osobní postřeh. Běžné automobily prochází složitým schvalovacím procesem co do bezpečnosti, včetně takzvaného crash testu. Crash test to jsou bouračky umělé, kde jsou počítačem vyhodnocované, jenom na vysvětlení, co to je crash test. Čelní náraz, přesazený čelní náraz i boční náraz. Takové testy se pak zveřejňují. Ano, zveřejňují. U elektromobilu jsem žádný takový test nezaznamenal a domnívám se, že jimi neprochází, protože šance, že by prošly, jak nyní jsou předepsané, je dle mne minimální. Srdečně zdraví Jirka Pardubice. Já vám, pane Jirko z Pardubic, dávám za pravdu. Zaprvé jsem taky žádný ten crash test neviděl, na rozdíl od jiných aut. Třeba jsem viděl tyhle ty nárazové testy, bourací testy česky. Jsem viděl třeba u Škodovek, u Volkswagenu a u dalších typů aut a u těch elektromobilů jsem to neviděl. Ale za poslední týden jsem četl, nebo 10 dní, že 3 bouračky těch elektromobilů všechny 3 chytly. Všechny 3 spály. Tam psali, že následoval požár. Takže z tohoto důvodu já si myslím, že tyhle ty elektromobily vůbec nebudou splňovat bezpečnostní normy. A ještě tady Jirka Spadovic dodává, že jsem přesvědčen, že by baterie při bočním normovaném nárazu porušila těsnost a pak požár nebo dokonce výbuch reaktivního lítia je vysoce pravděpodobný. Jirka z Pardubic. No, asi ano, protože jsem četl, že při jedné bouračce té Tesly, takže ta Tesla po nárazu explodovala. Že ta baterka explodovala. Takže ano, já osobně si myslím, že to budoucnost nemá. A dokonce jsem někde už zase viděl jako alternativní pohon osobních automobilů vodík. A tam psali, že ten vodík je mnohem bezpečnější než benzín a i než samozřejmě ta baterie. A ještě jeden poznatek, to jsem zapomněl říct prvé. Já když jedu do podzemní garáží, třeba tady nakladně do nějakých těch obchodáků, tak tam je upozornění, že tam nesmí jezdit auta na hybridní anebo plynový pohon, protože rádi chytají.
tak jsem zvědavý, kdy se tam objeví cedulka, že tam nesmí jezdit elektromobily. Uvidíme. Zatím tam nesmí jezdit auta na plynový pohon. Mám kamaráda, který má auto na propan butan, říká, že to je úspornější, protože jezdí asi za 15 korun. Tady, co stojí litr benzínu, já nevím, 30 korun, tak on jezdí za polovinu. Nicméně tenhle ten můj kamarád do toho pod vysokou pokutou do toho pozemní garáže nesmí. Tak jsem zvědavý, jestli tam budou moci jezdit elektromobily. Tak. Moc děkuji, pane kapele, píše Petr Spray. Greta na té lodi byla, ale vypadá to na to, že ji pak někde vysadili. Nikdy by nepřežila tu plavbu, proto ji také neukazují. Už jako, aha, komedie, Petr Spray. Aha, tak to víte, to já jsem zase tohleto nevěděl a já jsem si myslel, že tam je pořád a faktem je, že oni mohli, on tam s nimi totiž jezdí spoustu doprovodních lodí a lítají tam letadla, jako je monitorují, aby se náhodou nic nestalo a dokud byli v dosahu vrtulníků, těch velkých, co mají velký dole, tak tam lítali vrtulníky, tak je docela možný, že i tam nějaký vrtulník nabral, odvěz jí zpátky na evropský úpevninu, tam ji posadili do letadla, tajně ji odvezou do těch Spojených států, tam ji zase posadili na vrtulník a když ta loď bude, ta jachta, když bude hanem nějaký kousek od toho pobřeží, tak ji tam zase můžou vysadit. I to je možné. Podvod vládne světem. To máte to samé, jako s tím, jak jsme se bavili s panem Doležalem, s tím Epsteinem. Tak to je tohle. Já se tady mám docela zajímavý mail a já ho přečtu a nebudu to číst celý, protože to je článek, který přišel na stránkách Tech History, InStory.cz a tam se uvádí, ve vojenských laboratořích zřejmě vzniká zbraň, která bude umět zabíjet na základě zadání DNA nebo rasy. Třeba právě tak nějak plánují eliminovat hordy instalované v Evropě, ale i v zemích původu, píše náš posluchač Kondia, kdyby se vymychaly kontule vyšších zájmů, mezi které ovšem momentálně islamizace a s ní spojená destabilizace a možný teror a přechod do občanské války a podobně zcela jistě patří. Nebo naopak, to budou původní obyvatele a nový světový řád využije hordy k dalším záměrům. Přesně je to pravda. Já dokonce jsem četl někde, ale teď nevím, jestli to nebyl fake, že je velice nepravděpodobné, že, a veliká náhoda, že by dva největší pralesy na světě, sibirská tajga a amazonský prales, v současné době hořely. Že to je strašná náhoda. Ale oni hořeli i lesy ve Spojených státech, na Aljašce. Tak jsem dokonce četl nějaký tu konspirační teorii. Já nevím, jestli je to konspirační teorie, já jsem se nad tím jenom pozastavil, protože říkám, náhoda přece neexistuje. Že by ve stejnou dobu vznikly tři docela velké požáry. Je to, a hoří to zase ve Španělsku, lesy někde. Co pak tam to hoří v těch, na jihu těch Spojených států taky tím horkem, ale amazonský deštný pralesy, kde často prší, takhle hořet. A v tajze, na Sibiři, tam oni iniciovali asi 5 ohnisek. Zdá se mi to podivný. Podivný se mi to zdá. Ale nevím. Nevím. Tvrději, že to je všech, že to je sabotáž a že to je udělaná sabotáž nějakou speciální zbraní. Asi je to konspirace, nevím. Tak, teď tady mám další SMS-ku. Zajímavé je to, že ty vozy se prodávají a že by nějaké pochybné schválení pro provoz mít musí. Mohu se mýlit, ale vnímám to jako nějaké z vyšších míst obcházené předpisy. Jirka z Pardubic. I to je možné. I to je možné, vážení přátelé, protože, jak říkám, já jsem kdysi, teď zabrousím hluboko do historie, jako 15-letý kluk, když jsem nastoupil, nebo když jsem měl jít do prvního ročníku na gymnázium,
Tehdy se to teda tak nemenovalo, protože to bylo buržoázní, to se to jmenovalo všeobecně vzdělávací škola. Pamětníci, kteří jsou staří zhruba jako já, si pamatují SVVŠ. Tak jsem byl na brigádě v Palu Kbeli. A kam takového kluka, 15-letýho, kam ho můžou dát? Tak mě dali k nádvorní partě. Takže jsem jezdil s těmi dělníky a dělali jsme úklid toho nádvoří, že jo, a těch všelijakých dílen a odvážili jsme nějaký ten odpad a takové věci. A tam byly takové ještěrky, já jsem s tím taky jezdil, strašně mě to bavilo. Byla to plošinová ještěrka, nákladní, která se řídila pákama na obou stranách. Doprava to zatáčelo, když se to dalo dolů, když se to dalo doprostředka, to rovně, když se to dalo nahoru, zatáčelo to doleva. Rychlost se ovládala na pravý noze takovým velkým šlapadlem. Čím víc se to šlapal, tím by to jelo rychlejš. Bylo to na baterii. Ono to vydrželo jezdit po té fabrice celou pracovní dobu, pak se to odpoledne, když skončila pracovní doba, dalo do nabíječky, do nabíjecí stanice, tam se to šlo půl elektriky a druhý den ráno se to bylo nabitý a zase to vydrželo celý den jezdit a vozit to nějaký ty náklady. A já jsem tam byl na 14 dní na té brigádě, kde jsem nechtěl, protože jsem si taky chtěl užít prázdnin. A představte si, že jsem tam už tehdy, počkejte, já vám řeknu, v 63. roce, myslím, že to bylo, tak jsem tam zažil, že tyhle ty ještěrky dvě, bylo to vedro tehdy bylo v létě, dvě ty ještěrky chytly. A i když sebou vozili takový ten minimax, jo, to tam taky bylo nějaký předpis, tak schořeli. Byl to dopravní prostředek na baterie. Popravdě řečeno, nebyly to žádné moderní litiové baterie, byly to stejné baterie, jako byly tam seřazení. 150, obyčejné baterie 150 amperový, takhle v řadách za sebou, používaly se třeba ve velkých nákladňácích nebo v autobusech a to nebyly ani zdaleka jiné. A přesto jsem viděl, jak to dvakrát chytlo. Stačilo, aby tam se nějakým způsobem dostal nějaký drátek nebo to zkratovalo, to už to hořelo. Takže já nevím. Já si myslím, že elektromobily, kromě toho ježdění po městech, velkých městech, takže na nějaké velké cestování mít nebudou. A navíc ještě teďka mám dojem, že už tam vznikl předpis, že tam ještě musí mít nějaký brumendo, aby to bylo slyšet, když to jede, když normálně auto slyšíte motor, jako třeba jako chodec, tohle jezdilo potichu, ty ještěrky, co já znám, tak ty jezdili potichu, ty jenom tak jako hvízdali trochu, takže tam ještě snad budou muset dělat nějaký brumendo, aby to ty chodci slyšeli, tak to bude zase ten prout vždycky žrát navíc. Nevím, uvidíme. Tak, vážení přátelé, já vzhledem k tomu, že od 19 hodin mám další pořad, tak si teď udělám 4 hodinky přestávku, abych se mohl trochu občerstvit, protože to už potřebuju. No a pak budu čekat, že budete, ale teď mu ještě nejdřív telefon, protože zatím jsme telefony neměli, tak beru telefon. Tak dobré odpoledne, slyšíme se? Dobré odpoledne, pane Kapole, posluchač Pavel Valenta, České Budějovice. Já vás zdravím, pane Valento. A já jsem chtěl říct, dneska jsem zaznamenal na německé alternativě, že tam začíná převládat názor, že ty emisní takový ty daně za CO2, takže jsou to vlastně převlečený daně za uprchlíky. Jo, protože před 14 dny ministr financí německý řekl, že budou muset se asi zadlužit anebo zvýšit daně kvůli uprchlíkům, protože doposavat z toho jednoho uprchlíka, teda jeden uprchlík stál každého, teda takhle, všichni ty uprchlíci, ta suma,
stal každého daňového poplatníka 250 eur měsíčně. Jo? Tak právě oni začínají prostě přemýšlet, že ta Merkelová si tam stejně jako to, ty přelejvá ty peníze, jak potřebuje, jako v roce 2016 oni tam měli Němce docela dobře udělaný to, že třeba když přišli nenadálí povodně, tak tam měli na to vyčlení 22 miliard eur. No a tím pádem ona, jak přišli uprchlíci, tak je přelila na uprchlíky a měli vyrovnaný státní rozpočet, ale nemají teďkom pojistku na ty povodně. Jasně, ano. Já už jsem to taky čet, pane Pavle, že v podstatě ta emisní daň, takže to je jenom daň na to, aby měly ty státy peníze na placení těch imigrantů. Protože ti imigranti nedělají, dělat nebudou, ale chtějí víc a víc peněz. No a ty Němci, a vůbec nejenom Němci, Francouzi, celá ta Evropa, už krátka nemá to, kde brát ty peníze na ně. Právě protože to Německo má po jistou dobu vyrovnaný státní rozpočet, takže oni se nezadlužujou. Jo. A ona tímhle tím způsobem se snaží udržet tu takovou tu, já nevím, jak se, četl jsem to dneska, ta jedna ekonomka říkala, že prostě oni to mají jako zlatou krávu, že si říkají, no máme vyrovnaný státní rozpočet a tím pádem jsme v pohodě, jo. Ale jako ta pohoda, ta je jenom zdánlivá, protože když přijde nějaká krize nebo tohle, tak třeba ve formě těch povodní, tak jsou ztracený. Jo. Ano, a proto, tak... ano, proto oni ty vyrovnané rozpočty jsou v podstatě, víte, já jsem když ještě takový názor, já teďka nevím, kdo to řekl, nějaký ekonom, že se dá neskutečně kouzit z čísly tak, aby to vycházelo, jak chce ten zadavatel. To byl asi pan Staněk, protože on říkal, že ty rozpočty, že prostě takový, jak se někdo bije v prsa, že mají o 3% lepší rozpočet a tak dále, ale ono potom, když se podíváte přesně do těch čísel, tak možnost těch variability, těch čísel, jak se tam lze pohybovat, se pohybuje, a teď řeknu od boku, 10 až 15% v tom rozmezí se můžou pohybovat, takže nějaký 2-3% to je prostě úplně směšný. Jo. A právě proto si myslím, že je to jenom šaškárna na to, aby jsme byli tady ohlupovaní jako ta Greta a ty lodě a tak dále. To je prostě šaškárna, přesně tak. A jenom jsem chtěl říct ještě, tam byl ještě na té alternativě německé docela závažný článek, že staří, kteří jsou v důchodu, to mají 1,5 milionu důchodců. No, mají, teď jsem se díval na data z Evropské banky, tak tam mají 82,6 milionů obyvatel. To bylo roku 2017, tam novější data nejsou. Ale oni za rok 2018 tam mají 1,44 milionů obyvatel podle Federálního ministerstva práce. A ty důchodci budou muset začít dělat, přivydělávat si k tomu důchodu, protože už nestíhají platit elektriku, plyn a tak dále a tak dále. Prostě ta starobní chudoba se začíná stávat realitou. Ale i u nás, pane Pavle, já jsem tady říkal a řeknu to ještě, že jsem dostal dopis od jiné důchodkyně, která bydlí v Praze v takovém krcálku, je to 9 čtverečních metrů a má za to platit 7 000, přičemž jí, to je jenom nájem, přičemž jí důchod dělá necelých 10 tisíc, kde máte popelnice, vodu, teplo, jídlo a tohleto. Jo, a to je, prosím vás, krcálek 9 čtverečních metrů. To je neskutečný. Jenom proto, jen jsem si tak informativně, když jsem byl na těch tabulkách té Evropské banky, tak jsem se tam podíval na populační vývoj Egypta.
A tam bylo docela zajímavé srovnání, že v roce 2012 měl Egypt 97 milionů obyvatel. A v roce 2012 87 milionů a 2017 97 milionů. Prostě o 10 milionů to poskočilo. A teď to máte, jenom zběžně jsem se podíval na ostatní státy v průměru, taková ta Etiopie a tak dále, ty větší státy, který mají jako ten Egypt takovou rozlohu a počet obyvatel v průměru o těch 10 milionů, každý ten stát, prostě nárůst obyvatel. A nejvíc roste, pane Pavlek, Nigérie. No samozřejmě. Ta měla v roce 1930 asi 30 milionů lidí a dneska, jestli se nepletu, tak už má asi 127 nebo 130 milionů lidí. To je neskutečný nárůst. No právě proto říkám, že to bude veliký, veliký problém do budoucna, protože se zvyšujícím, v psychologii jenom tak, se zvyšující, snižujícím prostorem se zvyšuje agresivita. Za prvé a za druhé, oni nejsou zvyklí pracovat. No, tam všechno, co dostanou, tak prožerou a neumějí se tam, podívejme se na jinou Africkou republiku, na Namíbii. A tady by se tomu dalo zabránit jedině tím, že bychom je sem vůbec nepouštěli. Ať si tam zkrátka dělají, co chtějí, ale sem je nepustit. Jakmile je sem pustíme, tak je to konec. A už jsme je sem pustili, takže já si myslím, že západní Evropa už je ztracená. A tady ty zločinci u nás a na Slovensku, protože okolo Čaputoví se okamžitě objevilo hejno zločinců, kterých chtějí Slováky taky zaprodat, tak pokud se jim to podaří, no tak my staří snad nějak dožijeme na tom venkově, ale být mladý, tak bych někam koukal vzít kramle, ale kam? Já myslím, že ještě takhle to jako problémy asi nastanou. To jako já třeba víte, že já se zajímám takhle o ty předpovědi, tak ta jedna předpověď říká, že příští rok bude teda krušnej. Ano. A mají tu být ještě nějaký živelní katastrofy, takže to bude migrace lidí ohledně zaměstnání bude a nejenom v rámci republiky, ale bude i do zahraničí a bude to tak ekonomicky těžký, že ty finanční závazky stát nebude schopný plnit. Takže já si myslím, no co plní? Důchody, výplaty důchodů, jestli nějaký splácení dluhu a tak dále, no. Takže to bude příští rok, no. Takže se máme na co těšit. Pan Staněk to říkal taky. Ano, vím, a to úplně to na to sedí, jo. Ano. A tohle to je jako předpověď těch palmových listů, ty jsou 7000 let starý. To jsou ale já jsem, pane Pavleče, že to je podvod. Ne, není, ale to je na jinou debatu. Já vím, ale jenom, že jsem četl, že to je podvod. Ne, není, ale to vám můžu, ale to je na další dobu, no. Takže až osobně potom, ale tohle, jako, že přijde krize, tak to říkal i profesor Staněk, a že to má všechny data, údaje, tak to, ale dneska jsem ještě četl, že to Německo, myslím 50 miliardama eur se zajišťuje proti nadcházející krizi, která přijde příští rok, jo. Takže to dělá asi 1,5 bilionu našich korun. Ano. No, je tak to... jenom tak. Tak jo, díky. Děkuju moc, krásně. Naschledanou. Tak já se podívám, jestli tady máte SMSky, tak máte, tak já se až na to nedostanu na to napití. Takže vemu další SMSku. Píše nám tady náš kolega Lubomír Ajmut. LPG nesmí jezdit tam, kde není odvětrání, protože LPG je těžší než vzduch a nemohl by se hromadit v nejnižším bodě. Co se týče kontrol pro komponent pro elektromobily, jsou stejně přísné jako pro ostatní pohony, alespoň se to týká segmentu komponent, se s kterými pracují, píše Lubomír Ajmut. To, Lubomíre, tohle to nevím, ale každopádně tam je napsaný, že tam ty LPG auta jezdit nesmějí. Tak jsem zvědavý, kdy tam nebudou smět jezdit ty elektromobily. Zatím jsem to tam nečetl. Tak tady další SMS-ka. Dobrý večer, pane Kapale. V nové knize Noama Chomského, Kdo vládne světu, se například píše,
Dobře informovaný tajemník ministra obrany William Perry považuje dnes pravděpodobnost jaderné katastrofy za vyšší než během studené války. Mezitím největší mocnosti zarputile sledují své programy národní nejistoty a tak dále. Zajímavé čtení. Těžko dnes odhadnout, co se to v tom světě vlastně děje a čeho se ještě dočkáme. Zdravím ze Severní Moravy, Marian K. William Perry je politik a je to člověk, který hovoří a píše politicky. Když se podíváme na výroky všech různých politiků z obou stran, tak se to hemží. Podívejte se na našeho generála Pavla, na naši paní Langšádlovou, na Julii Tymošenkovou, kteří na bývalou ministerskou předsedkyni Terezu May, kteří všichni říkali, hodili by na Ruskou federaci atomové bomby. Ale oni, to jsou jenom řeči. Oni si moc dobře uvědomují, že jakmile by tohle jednou rozpoutali, takže nebude vítěze. On totiž nebude mít kdo vyhrát. A já jsem někde četl, že v současné době a neustále se zbrojí, neustále se vymýšlejí nové zbraně. Teď, jak tam měli ty Rusové, jak tam měli tu jadernou katastrofu, ona to nebyla žádná katastrofa, no ale tak to je supersonická zbraň na jaderný pohon a ono jim to mělo bouchnout. Tak to jsou všechno zbraně, které se vůbec ani my neumíme představit. Existují zbraně, teď jak jsem to tady četl, že se údajně připravují zbraně, na které umějí DNA, já nevím, co ještě. Už jsou tady ty zbraně, které můžou být združit, střílet nějaký ty laserový děla. Víte, já se obávám jedné věci. Nebudou, podle mého názoru, ti představitelé obou těch řekl, konceptů, tak si moc dobře jsou vědomi, co by to znamenalo, i kdyby vypukla ta jaderná válka a oni se schovali do těch bunkrů, kde mají zásoby všeho možného na 100 let, tak bych chtěl vidět, co by se tam asi dělo v těch bunkrech za takových 10-15 let a ponorkovou nemoc. Ty by se tam pobili navzájem. A z tohoto tím se utěšuju, že všechno tohleto ti lidé musí vědět a myslet si, jako si myslí někteří američtí ty válečně střáby, že může existovat omezená jaderná, lokální jaderná válka, tak to si můžou hrát v těch svých válečných hrách na počítačích, ti američtí generálové, ale jasně řekl Vladimír Putin, že pokud bude Ruská federace napadena, takže odvetný úder na Spojené státy se nedá zastavit. A tohleto si myslím, že je od toho odradí. Ale oni mají, říkám, mnoho jiných a jiných metod. Já osobně se zaprvé bojím té krize, která by měla přijít. A už třeba včera jsem Sonja četla ve zprávách, že německá banka nějaká už má velké problémy, Deutsche Bank, hlavní banka, má problémy, takže se už všechno připravuje na tu ohromnou krizi. Podle profesora Staňka, tam u toho projevu jsem byl, tak říkal, že může být 20 až 100 násobně horší, nežli je ta byla ta v roce 2008. Vážení přátelé, teď si musíme dát nějak pár písniček, protože teď mi volal Tomáš Vanda, se já mu musím jít otevřít, aby se sem dostal. Takže já pustím pár písniček a pak se sem vrátím. Já se omlouvám, že jsem musel přerušit na chvíli vysílání z jednoho prostého důvodu, protože byla to moje chyba, že jsem nenechal Soně telefon, zapomněl jsem si ho v kapse a Tomáš Vanda se sem nemohl dostat. Takže teď se vrátím k tomu na dopisy posluchačů, k tomu pořadu současnému. A jenom bych chtěl, jenom se podívám na to, co jste mi tady psali. Tady se pozastavujete nad vyjádřením pravděpodobné nové evropské komisařky paní Jourové, která prohlásila, že
všichni dědkové a báby, soudci i lékaři a všechny povolání nad 60 let jsou nesvéprávní. Seberte jim konta, účty a maily. No tak se podívejme, co to je za člověka, který má zastupovat české zájmy. Jourová nechce nechávat seniory samotné u počítačů. A já vám řeknu proč. Víte, ti mladí nemají životní zkušenosti. Oni nemohou posoudit situaci objektivně, protože nemají objektivní srovnání. Nic jiného neznají. To je to samé, jako když byste chtěli od ovce, která byla celý život zavřená někde v nějakém chlívě a pak se dostala ven, aby se přesně orientovala v té krajině, když tam má nějaké instinkty a takhle. Tak to je s těmi mladými to sami. Oni nemají srovnání. Oni věří tomu, co berou za nezvratitelný fakt. Že by to mohlo být trochu jinak, tak to vůbec neberou v potaz. A proto paní Jourová, aby se snáze ovládla ta naše společnost, no tak nechce nechávat seniory u počítačů, aby se dostávali k informacím, které by jim neměly přicházet, a chtěla by je v podstatě odstranit z veřejného života. Ale když se podívám na paní Jourovou, tak ona už do toho babičkovského věku dosáhla, takže ona by už měla jít příkladem a měla by odejít z té politiky taky úplně do toho důchodu, protože už je to dvojnásobná babička. Takže v podstatě paní Jourová řekla, že v České republice je více jak 3 miliony dementních, vystrašených lidí, kteří by, teda nás, důchodců, kteří bychom na internet vůbec neměli chodit, abychom se nedozvěděli pravdu. Tak, jako to dělají ti mladí, protože ti mladí, ty v podstatě nečtou alternativní názory. Většina těch mladých, ne všichni, stále víc, a to mě dělá velikou radost, stále víc a více mladých lidí se nám ozývá, že nás poslouchají, stále víc mladých lidí začíná otevírat oči a začíná dělat to, po čem volal vždycky docent Valenčík jako vysokoškolský pedagog, tomu rozumí. A to, aby si ti mladí dokázali analyzovat fakta. Je to velice jednoduché. Na jedné straně nějakého problému pro a proti. Ve snaze o maximální objektivitu. No a to je ta analýza a přidat se na tu stranu, která vyjde jako pozitivnější nebo jako reálnější. To se přesně neděje. A teďka o té, že se tady chystá ta uhlíková daň, samozřejmě, to se nejedná o nic jiného, to se zabalí. Tady jste mi poslali, co říkám, na uhlíkovou daň. Víte, když jakýkoliv režim, jakýkoliv stát chce něco zdražit, tak si proto najde mnohamluvnou výmluvu. A především se tam nikde neobjeví slůvko zdražit, optimalizovat, narovnat a tak dále, ale nikdy tam nenapíšou zdražit. Stát nemá peníze, protože i když teda ekonomika zatím šlape, tak Andrej Babiš, když nasliboval v rámci toho, aby byl populární a aby ho zase lidi volili, tak nasliboval věci a teď na to moc nemá peněz. A tak i když předtím, než vůbec vstoupil do politiky, tak vyřvával, že Česká republika má peněz dost, jenom kdyby se uměli vybrat všechny daně a že ono nebude zdražovat, tak to není pravda. Podívejte se, za prvé vláda nemá vůbec žádnou páku na to, aby se nezdražovaly řetězce, a řetězce zdražují mohutně. Vemte si, že třeba v loni stála cibule dvakrát méně než teď. Podívejte se na cenu brambor. Fakt je ten, že teďka tady máme laciné banány, jak furt žvou ti sluníčkáři, ti mladí, že jsme tady za minulého režimu neměli banány a teď je tady máme, nikdo to skoro nekupuje, já je vůbec nejím, teda nikdy se mi nejedl ty banány. Ale
Podívejte se, kolik stojí brambory, kolik stojí všechno, jak se zdražuje zelenina i teď v době, kdy se sklízí. Neumím si představit, jak to bude vypadat v zimě. Teď je mu telefonát. Dobré odpoledne. Slyšíme se? Haló, haló, slyšíme se? Tak, slyšíme se? Slyšíme. Tak, povídejte. Že ona nebude zdražovat. Tak to není pravda, podívejte se. Můžete mluvit. Dobrý večer, pane kapele. Dobrý večer, stižte si rádio. Stižte si prosím rádio. Takže tam se mi dostali dva hovory najednou, tak se omlouvám. První hovor ukončen, já zavolejte když tak znova, protože já jsem vzal jeden hovor, ten se mi neobjevil a vzal jsem omylem druhý. Tak zavolejte znova. A je potřeba si stišit rádio. Vemu zatím SMS-ku. Dobrý den, pane Kapali, jsou nějaké nové zprávy ohledně přepadení cizincem u stanice metra Luka, díky Vlasta Kladeňák. Jsou. Je to 18-letý Ukrajinec a přepadl nějakou 50-letou ženu, ale on jí nejdřív řekl, si řekl na té stanice Luka o cigaretu a ona mu řekla, že mu nedá, protože už má poslední. A tak on se do ní pustil a zastal se jí, jako mlátitý, zastal se jí 61-letý muž, načež on vytáhl nůž a oba dva pobodal. Kolem jdoucí zavolali policii, on začal utíkat, chytli ho a viděl jsem fotografii a pravděpodobně tam dokonce psali, že se jim postavil, že ten kluk 18-letý Ukrajinec to byl. A podle té fotky, tak ty policajti, když ho pacifikovali, tak mu asi naložili a je to v pořádku. Stav těch obou dvou těch lidí je vážný, ale měli by to přežít. Takže to je dnešní informace, kterou jsem měl. Tak já se vrátím teďka k tomu, co jsem tady chtěl říci. Já se jenom podívám, jenom tady mě poprosili, abych přečetl o té Amazonii, abych přečetl výzvu pro byzantského patriarchátu, ale ono to je štyrdílné, takže to je hrozně dlouhé a já přečtu první část jenom, protože to jsou čtyři díly a to bych tady nemohl číst celé. Já se na to podívám. První část, jenom asi o čem se jedná, je to o tom kongresu. Je to hodně dlouhé, ne, to nemůžu číst. To nemohu číst, ale udělám výtah z toho. V té první části ministro ortopraxe kontra Amazonie. Program Amazonie, prosazovaný pseudopapežem Františkem a jeho spolupracovníky, vede k sebezničení církve. Jde o přijetí ducha pohanství, spojeného s amorálností a pseudoduchovnem, skrytě uctívajícím satana. V krátkém dopise pod názvem Zhoubný nádor německé teologie v církvi a rovněž dopise druhý Vatikánum byl a je heretický, je stručně ukázáno na dva otrávené kořeny, kterými je modernismus a synkretismus. Zároveň je zopakován požadavek na odstoupení heretického papeže a nastolení pravověrného. Jeho prvořadým úkolem bude reforma církve skrze pravdivá pokání. Svatý Pius X. nejenže odsoudil herezi modernismu, ale prosazoval i obrodu církve pod heslem Všechno obnovit v Kristu. Tento papež v pravdě nejen bořil, ale i stavěl. Pokud se má stavět, pod základním kamenem duchovní stavby musí být Ježíš Kristus. Na kříži byla prolita Kristova krev na odpuštění našich hříchů. S Ježíšem na kříži byl ukřižován náš starý člověk. Apoštol říká, víme, že náš starý člověk byl s Kristem ukřižován, aby nečinným se stalo tělo hříchu. Římanům 6.6. Podmínkou obrody v Kriste je pravdivé pokání, a to je nazvat hřích hříchem a zlo zlem. Aggiornamento se světem, které i dnes prosazuje Bergoglio, je zradou Kristova kříže a zradou Kristova evangelia. My nesmíme se sestýmem lži, zla a smrti vytvářet jednotu. Co je tedy ovocem hříchu?
Ovocem hříchu jsou všechny zločiny, sadismus, sexuální zvrácenosti, vraždy, války a masové genocidy. Bez hříchu by toto zrůdné ovoce neexistovalo. Ježíš proto přišel na svět, aby vzal na sebe naše hříchy i spravedlivý trest za ně. Zaplatil svou vykupitelskou smrti na kříži. Odpuštění hříchu, tedy boží milosrdenství, je však jen pro ty, kteří činí pokání. Na ty, kteří ho odmítají, dopadá za jejich hříchy a zločiny spravedlivý trest. Otázka další. Síly temnoty vedou duchovní boj na všech frontách a všemi způsoby. Co ale křesťany i lidstvo dnes nejvíce ohrožuje? V poslední době křesťany i lidstvo nejvíce ohrožuje amorálnost. Dělá z lidí otroky a táhne je do věčné záhuby. Co je příčinou takové exploze amorálnosti? Příčinou je odpad křesťanů od živého Boha. A tento odpad je ovocem herezy neomodernismu a synkretismu s pohanstvím, což má na svědomí zvlášť druhý koncil vatikánský. A tak dále, a tak dále. Končí to v podstatě, že by se mělo listo vrátit k tomu prvoplánovanému křesťanství, takové, jako bylo. A hlavně odsuzuje se papež, pseudopapež František. Takže tohleto asi bych jenom k tomu řekl. Neříkám, toto prohlášení je dlouhé a ještě čtyřdílné, to by bylo pomalu na hodinu povídání. Já se musím omluvit patriarchátu byzantskému, protože to je moc dlouhý. Tady k tomu pobodání. Dobrý den, pane kapele, jen k tomu pobodání v Praze. Není Ukrajinec jako Ukrajinec. Leonid Kušnarenko, nebo jak se přesně jmenuje, chvíli byl předseda České muslimské obce, je taky Ukrajinec. Zuzana píše. Ano, tady se vůbec nepstalo, jak ten 18-letý kluk, který jak se jmenuje, a jakýho je vyznání, to se tam samozřejmě nepsalo. A ten Kušnarenko, to byl taky původem Ukrajinec, ale potom, co měl takové militantní názory, které ukazují podstatu islámu, tak byl předseda muslimské obce a byl odvolán, protože prý nebyl dosti diplomatický. Ale aspoň paní Zuzano ukázal, co si o nás myslí muslimové. Je to tak. Je to tak. Nedá se nic dělat, jsou ty muslimové nebezpečí. A teďka si veme ještě předsudečnou nenávist. Jestliže tady řeknu, že jsou muslimové nebezpečí, tak to neříkám z nějaké nenávisti vůči všemu muslimům, ale vůči těm muslimům, kteří tady chtějí ovládnout evropský kontinent. A neznám jediného muslima. Znám teda jednoho muslima. Když jsem se ho na to ptal, tak on tvrdil, že, a teďka to řekl velice diplomaticky, že on je muslim, věří, je to Peršan, tedy Syřan, a že věří Aláhovi, že je pravověrný muslim, ale že tady žije dlouho a že ne všichni křesťané jsou zlí káfiři. Nicméně mi mezi řádky řekl, že takhle se může bavit otevřeně sem, ale pokud by byl mezi svými soustraníky nebo souvěrníky, muslimy, takže kdyby takhle hovořil, takže bude odsouzený k smrti. Jo, a to je právě to, co mi potom říkal. Ne všichni muslimové jsou agresivní, ale ti muslimové, kteří žijí tady delší dobu v Evropě a nejsou agresivní, tak ve styku s těmi nově přišedšími agresivní musí být, protože jinak by na ně padl ta nějaká pomsta Aláhova, nebo jak to říkají. A proto oni, i když ve svém vnitru takový nejsou, tak ale mezi svými tak musí vystupovat. A já jsem přesvědčen o tom, že kdyby došlo na lámání chleba, tak každý ten muslim dokáže vzít nůž a uříznout tu hlavu. Ale tohle to není předsudečná nenávist, vážení. Tohle to je v podstatě opravdu jenom popisování skutečného stavu. Dobrý odpoledne, dobrý podvečer, slyšíme se. Dobrý podvečer, pane kapele. Já se omlouvám, ale technika nějak selhala. Takže já jsem jenom tak chtěl podotknout ty paní Jourové. Jako, to jste měl pravdu, že je poměrně už taky starší,
že vlastně si plete asi bič na sebe. Ano. Ale my bychom museli vlastně vyloučit půlku Senátu a půlku poslanecké sněmovny taky. No to taky, to máte pravdu. No, takže teda ona napadla naše zákonodárce. To je snad hrozný. Nejenom to. To je horší než ten minář. Ona napadla v podstatě podstatu občanské společnosti České republiky. Ale, no, to si dělám srandu, samozřejmě je to nesmysl, tohle je absolutní nesmysl. To je, já nevím, Greg, to jako, ono už takhle stačí, že jsem dehonestuju ty hloupýma lidma, ale když to řekne člověk, který je ve státní funkci nebo v nějaké mezinárodní funkci, tak to je prostě to je katastrofa. To je doopravdy zlý. Ona se tvrdila, že... Večer. Děkuju za zavolání. Já tu vysvětlím, paní Jurová tvrdila, že to je zkreslené, že to takhle neřekla. Jo, že to jenom říkala, aby se starší lidé nenechali obalamutit nějakými těmi internetovými alternativními informacemi, ale v podstatě to ti lidi vystihli. Ona v podstatě řekla, hlídejte si svý rodiče, když jsou v důchodu, aby náhodou nedostali správný názor. Je to, víte, to je ženská, která prohlásila na dotaz novinářů, jestli zastupuje Českou republiku, tak ona řekla, já jsem eurokomisařka a musím jednat v zájmu Evropské unie, nikoli v zájmu České republiky. Já jsem řekl, že to Československa, tak jsem myslel Českou republiku, samozřejmě. Takže aspoň vidíte, co to je zač. A teď tady ještě jednu věc. Tady napsali v nějakém časopise, že vlastenci nakupují samolepky s českým lvem a ilegálně přelepují vlajky Evropské unie na své SPZC. A ti, co to nabízejí, tvrdí, že to je vlastenectví. Vážení, já jsem o tom dneska měl debatu s jedním policistou, nebo s člověkem, který přes policii má co dělat a už není u policie. A on právě říkal, že v českém zákonu, policejním zákonu a silničním zákonu je uveden paragraf, že se nesmí na SPZky, jejich součástí je i znak v současné době Evropské unie, se nesmí lepit nic, co by jí v podstatě poškozovalo. SPZka musí zůstat taková, jaká je. To znamená, že jestliže si tady vlastenci budou kupovat samolepky s českým lvem a přelepovat si Evropskou unii na těch svých číslech, SPZkách, tak věřte tomu, že první policajti při kontrole, který vás uvidí, tak vám napálej pokutu. Protože oni mají přesnou direktivu, tedy doporučení, aby tyto lidi trestali co nejpřísněji, stejně jako lidi, kteří si to Evropskou unii přelepovali samolepkou nějakou. Takže já bych před tím varoval. Projev vlastenectví by to sice byl, ale tenhle ten projev vlastenectví, to je samoučelný projev. Protože jenom ukazujete, že jste ochoten těm policajtům, který slouží režimu. A nevěřte tomu, že policajti budou s námi. Když by dostali rozkaz, tak budou proti nám. Jsou mezi nimi lidi slušní, ale jsou to pořád vojensky organizované jednotky, vojensky organizovaní lidé. A tam ten rozkaz je svatý. I sebe větší lidumilové v řadách policie, tak by, když by dostali rozkaz, tak půjdou proti těm lidem. Nekupujte to, nelepte si to, jenom dáváte těm policajtům do ruky zbraň, aby si mohli zapokutovat. Já bych to nedělal. Tak dobré odpoledne, slyšíme se? Haló, slyšíme se? Tak slyšíme se, dobrý večer. Dobrý večer, stand-up z České Budějovice. Zdravím. Já vám upřesním tu informaci o těch SPZkách, tam je jasná sazba, nevím, kolik je tam peněz, ale každopádně je tam rok zákaz řízení. Jo, to je to samé. No a je to prostě daní a hotovo. Jako tohle je docela dost... to není šťastný nápad, tohle to dělat. Ne, já bych řekl, že to... Není na tom, no, to že to je pseudo-vlastenecký, no, je to. No.
No, pseudo, no, je to taková lehký vzdor, ale s těžkým důsledkem. Ano, potom. Ano. Jo, a pak z toho není už, z toho se málo kdo potom vyváže. Jo. Mm-hmm. Ale pane kapane, já jsem chtěl vám něco říct. Já jsem poslouchal reportáž, byl pan Bašta na Radiožurnálu a docela mě zklamal, nechtěl jsem to říct, ale nakonec jsem se teda rozhodl, že to řeknu. Měl tam oponenta, který byl proevropský, samozřejmě, bavili se tam o Rusku, o Ukrajině. Ten člověk tam proti panu Baštovi seděl a říkal mu do očí, že je to anexe Krymu, krveleční Ukrajinci na Donbasu, a představ si pan Bašta neřekl ani půl slova. Já se ho na to zeptám, já jsem to neviděl. No, já to slyšel a bylo mi z toho docela teskno, protože jsem říkal, měl možnost stejně tak jako ten za SPD, ten dobrodruh, co byl v té televizi, taky jako v té oponentuře s tím KDU, Bartoškem, a taky se nezmohl. Já vůbec se divím tomu, jako kdyby jim svázali ruce, jo. Nevím, já se Jardy Bašty na to zeptám, a co se týče... Ani jednou tam tomu člověku neřekl, že to nebyla anexe Krymu, vůbec tam, jo, bylo to takový prostě půlhodinová debata, měl tam možnost vystoupit, říct tam. A to se ale divím, jinak on je velice, velice to, nevím. Je to v archivu, můžete si to odposlouchat, je to, myslím, nějaký, je to debat na tom Rádiu Plus, není to na Rádiu Žena, na Rádiu Plus tam byl. A je to, bude to i na YouTube, to bude, jo, protože oni to dávají na YouTube. Dobře. A jinak vás, pane kapele, zdravím a přeju vám hodně sil. Díky moc, mějte se skvěle. Tak, vážení přátelé, a to byl poslední telefonát, protože je 6:45 a já musím se domluvit s panem Vandasem, takže my si teď pustíme ty do 7:00 písničky a v 7:00 se už tady zase uslyšíme s panem Tomášem Vandasem, předsedou strany sociální, dělnické strany sociální spravedlnosti.